Přátelé, ahoj, vítáme vás opět u dalšího vydání pravidelně nepravidelného hokejového magazínu Karenský Boriček. Stojíme vedle koupaliště, což je, co by kamenem dohodil k zimnímu stadionu, právě teď tam pomalinko půjdeme. V dnešním vydání budou tři hosté, Michal Wolter, Ondřej Kaše a Petr Macháček. Vedle mě už sedí tiskový mluvčí karenského klubu, pan Michal Wolter. Michale, vítáme tě v Karenském Boričku. Ahoj, Davide. Ty jsi vůbec první kompetentní osoba, která se může vyjádřit k té vzniklé situaci. Takže máš slovo. Tak v první řadě bych chtěl poděkovat všem fanouškům za trpělivost a chtěl bych jim říct, že v sezóně 2018-2019 se první liga, nově pojmenovaná Šance liga, bude hrát u nás v Kadani a SK Tráči Kadaň zahájí tuto sezónu na našem zimním stadionu. Za všechny fanoušky je samozřejmě velká gratulace. Gratulujeme samozřejmě i nám všem, protože tu první liga tedy zůstává. Napadlo by vás vůbec ale, že po skončení této sezóny budete řešit takovouhle situaci, že vlastně nový majitel bude chtít hned po první sezóně prodat karenskou licenci někam jinam? Přiznám se, že mě to vůbec nenapadlo a myslím si, že ani moje kolegy, ale samozřejmě, když ta situace nastala, tak jsme se snažili všemožnými silami, abychom karenský hokej uchovali u nás v Kadani na zimním stadionu a aby tady Trhači mohli hrát a dál působit, protože si myslím, že to je velmi dobrá záležitost, hlavně pro budoucí naše mladé hokejisty, protože v případě, že by tady nebyl A tým dospělých, tak bude chybět taková ta motivace pro ty mladé hráče a pro ty, dá se říct, pro ten nový karenský a myslím si, že to bude velmi dobré, když budou navštěvovat zápasy a budou mít tu motivaci v tom, že uvidí hrát naše kadaňáky tady na našem zimním stadionu. Nejprve zasloužený a hlavně sportovní cestou vybojovaný postup do první ligy. Poté jsme se stali farmou Chomutova, stali jsme se farmou Karlových Varů a následně tedy proběhl prodej licence na nového majitele, který se hned rozhodl po první sezóně, že tu licenci bude chtít prodat někam jinam. Takže po 20 letech startujeme 21. sezónu po tom těžkém boji. Můžeme to brát jako restart karenského hokeje? Já si myslím, a bral bych to jako zdravý restart karenského hokeje, protože před 21 lety jsem byl ve vedení klubu, kdy jsme postupovali do první ligy a byla to nádherná atmosféra, kdy byl plný stadion, více jak 3000 lidí, celé město tím žilo a myslím si, že by to bylo i dobré, aby po těch 21 letech, když už to opět má Kadaň zpátky, tak aby se opět začal hrát výborný hokej, aby chodili fanoušci a mohli jsme tady předvádět výbornou hru a myslím si, že na to budeme mít, ale samozřejmě věřím, že naši fanoušci budou trpěliví. Začali jsme s přípravou a budeme dělat všechno pro to, aby ten tým byl výborný a aby se pohyboval na vyšších příčkách tabulky Šance ligy. Pro fanoušky se chystají tady na zimním stadionu v Kadani nové věci. My teď o nich mluvit nebudeme, protože ty osobně, Michale, je přijdeš představit v následné době tady do našeho karenského Boričku. Co už ale teď můžeme říct a hlavně potěšit, tak to jsou hostující kluby, protože se zrekonstruovala šatna hostů, která určitě potřebovala rekonstrukci. Můžeš nám říct jenom, z čeho se investovala? Zimní stadion v Kadani je v majetku města Kadaně a spravuje ho sportovní zařízení Kadaň. A město Kadaň investuje do svých sportovišť a v této sezóně přišla na řadu i kabina hostí a myslím si, že se velmi, velmi pěkně opravila a myslím si, že teď odpovídá vlastně nejvyšším standardům, které požaduje Český svaz ledního hokeje. Takže tuto investici financovalo město přes svoji příspěvkovou organizaci sportovní zařízení Kadaň. Čím bych chtěl poděkovat městu a zařízení sportovnímu za to, že toto umožnila. Co by si, Michale, vzkázal kadaňským fanouškům? Tak především bych chtěl našim fanouškům poděkovat za velkou trpělivost a dále bych je chtěl pozvat, aby nás přišli povzbudit na náš zimní stadion do Kadaně, aby fandili Trhačům, ať jsou to mladší ročníky, starší ročníky, prostě pro všechny generace, aby jsme si ten hokej v Kadani užili, aby to byla taková společenská událost, kdy můžeme jednou za týden přijít na zimní stadion a pobavit se tou hrou našich Trhačů. Takže přijďte,
pojďte nás podpořit a věřím, že v této situaci nás v tom nenecháte sami a na tom zimním stadionu se opět bude fandit tak, jako se fandilo před těmi 21 lety. A dále bych chtěl pozvat partnery a potenciální sponzory, aby se přišli podívat k nám na náš zimní stadion a v případě, že se rozhodnou podpořit náš klub, tak za to budeme moc rádi. Přátelé, vedle mě už stojí Ondra Kaše. Ahoj Ondro. Čau. Tak Ondra už se také rozvěděl, jak to dopadlo s licencí a přišel mezi nás, aby nám k tomu řekl pár slov také z jeho strany. Takže Ondro, máš slovo. Tak já jsem strašně rád, že dospělý hokej zůstal v Kareni, že licenci dostali vlastně do rukou karenský odchovanci a doufám, že ten hokej bude teď skvétat. Je to určitě super pro mladí kluky, co mají tu vidinu hrát ten hokej tady. Můžou se chodit koukat na ten dospělý hokej a vidí to, kam by se jednou chtěli dostat, ne-li vejš. Už vím, co se chystá pro karenské fanoušky, určitě to bude bomba a doufám, že hromada lidí novejch i to, co se, ty, co sem chodili dosud, tak ten hokej karenský tady budou podporovat tím, že na tom stadionu budou. A ty kluci, co tady budou hrát, tak určitě za to budou rádi a věřím, že tímto přibude i spoustu nových sponzorů, když licence je konečně zpátky v karenských rukách. Tak Ondro, my ti děkujeme za podporu, kterou si právě teď vyjádřil směrem ke karenskému hokeji a chci se tě zeptat, viděl jsi první díl karenského bodičku s Fandou Wagnerem? Určitě jsem viděl. Fanda je vlastně můj dobrý kamarád, takže mě o tom informoval. Viděl jsi sázku s Boratkama? Viděl, musím říct, že to je velmi zajímavá sázka. No, my jsme si na tebe taky připravili jednu sázku. Pokud střelíš v příští sezóně v Anaheimu více jak 15 branek, tak si s tebou zatrénuju v letní přípravě. Dobře, ale ta letní příprava bude na ledě. Co ty na to? Jo, na ledě, aha. Tak s tím jsem nepočítal, já jsem si myslel, že si někam půjdeme zabíhat nebo třeba do posilky. Já myslím, že by bylo dobrý být na ledě a ukázat taky, co umíš. No, tak moc bruslet neumím, ale budu chodit na veřejné bruslení, které máme na kanadském zimním stadionu, budu trénovat, tedy poctivě. Dobře, a pokud střelíš méně jak 15 branek, tak si vyměníme role a budeš moderovat jeden z kanadských bodičků. To jsem si myslím super. Jo, tak se jdeme vsadit. Je-li to kopyto, platí to, sázka je uzavřená, je to konkrétně druhá sázka. A Ondro, my ti gratulujeme k tvé nové smlouvě, která je na 3 roky, určitě super, potěšilo to každého karenského fanouška a budeme tě nadálku sledovat. Takže ještě jednou velká gratulace. Já děkuji, že jsem tady mohl být a říct pár slov k tomu. Na začátku jsme vám slíbili, že budeme mít 3 hosty a ten 3. host je tady se mnou. Je to Petr Macháček, je to odchovanec karenského hokeje a loni působil 2 roky ve Francii. Ahoj Péťo. Ahoj Davide. Peťo, a když jsem tě viděl na prvním tréninku karenských hokejistů, tak jsem měl obrovskou radost, že další odchovanec se nám vrátil. Ty jsi byl 2 roky ve Francii, ale nebudeš rád za Kadaně. Rozhodl jsi se kvůli tomu, že dlouho tu trvala ta situace s prodejem licence? Ano, určitě, protože furt se nevědělo, co se tady bude dít. Takže jsem v průběhu tady letní přípravy i na ledě, jak jsme byli, tak jsem hledal angažmá a nakonec se to povedlo, takže bohužel další sezonu tady nastupovat nebudu. Já bych pochopil, kdyby si hrál ve Francii. Tam si působil 2 roky, teď nově odešel Venca Cestr, který v pátek odletěl do Francie. Působí tam strašně moc i krajinských odchovanců, jmenovitě Vladislav Vrtek, Martin Kalinovič nebo Honza Zmeškal. Jenomže ty nejdeš do Francie, ty jdeš ještě dál, ty jdeš někam úplně jinam, prosím tě, řekni, kam jdeš. Jdu hrát hokej do Španělska. Do Španělska, prosím tě, popiš nám. Já když jsem se to poprvé dozvěděl, tak mi to přišlo úsměvný, ale když jsme se pak bavili o těch podmínkách, tak přátelé, budete koukat, jaký hokej se hraje ve Španělsku a hlavně jaký. Peťa bude mít podmínky. Peťo, popiš nám tu soutěž, kolik týmů třeba hraje, jak se to hraje, kolika kolově. Je to vtipný, hraje jenom 5 týmů tu ligu, takže vlastně odehraju o hodně méně zápasů, než bych odehrál v první lize. Ale podmínky stanovené jsou pro importy, které tam jdou ze zahraničí, tak jsou fakt nádherný, protože všecko placené. Máme tam wellness, máme tam posilovnu zadarmo, to máme od sponzora, takže vlastně ten život tam si myslím, že bude zase něco novýho, nový zkušenosti. Takže se na to fakt těším. My teď vlastně uvidíme, právě teď vidíte fotku, kde je posilovna. Přímo budeš koukat z posilovny z běžícího pásu, jak si říkal, na oceán. A navíc k tomu se hraje ve Španělsku kontinentální pohár, na který poletíme do Rigy, to je v Lotyšsku, kde budeme hrát 3 zápasy. A když postoupíme, tak bychom mohli ještě letět do Lyonu,
takže si myslím, že to bude určitě zajímavý a zase se někde podívám. I stadion si můžeme prohlédnout, to je prostě paráda, tamhle když vidíme tu hlavní tribunu, tak tam možná bude víc lidí jak v Kadani na kadaňském hokeji. Těšíš se na oceán? Těším, bude to zase něco nového. Minulý rok, vlastně ty dva roky ve Francii, jsem měl oceán asi 40 km, takže jsme jezdili se dívat jakože na kávičku a takhle. A teď to vlastně budu mít 20 minut od baráku, takže si myslím, že tam budu denodenně. To je paráda. Co fotbal? Hraje se tam La Liga, takže určitě, když bude možnost, takže tam zavítám na nějaký zápas. A třeba budeme mít i pernamentky, takže uvidíme. No, tak to je paráda, prostě dámy a pánové. Petr Macháček bude hrát ve Španělsku a určitě mu teď po tom, co nám všechno řekl a co jsme viděli za fotky, tak mu určitě budeme závidět. Přejeme ti hodně štěstí, ať se ti daří a střílej hodně gólů, třeba jako Ondra Kaše v minulé sezóně. Děkuji moc. Měj se krásně, čau. Děkuji. Ale že ty si chtěl být co nejdál od rodičů a v Africe se hokej nehraje, tak když do Španělska. Chtěl, no.